A nazdar zpátky u XCOM Longwar. A nově jsou ve hře jména všech, co se přihlásili před 1.7.2014 11.27. Tak. A my jsme teda končili na začátku téhle mise a hnedka vzadu vidím Meld. Ale jako vždycky Meld nebude naší hlavní prioritou. No a když na to tak koukám, já tuhle mapu říkám, já jako jsou horší, jsou lepší, no. Rozhodně jsou lepší. Každopádně, koho jsme si brali? Máme skauta, máme inženýra, máme raketomečíka, máme kulomečíka, máme dvě pěchoty. Pokud se nepletu. Ne, Bambi je nováček, OK. Takže jednu pěchotu. Máme skener? Máme skener, dva dokonce. Takže já si myslím, že začneme skenerem. Ale kam? OK, čisto, dobře. To znamená, pomalu budeme postupovat dopředu. Pomalu, takže uděláme jenom takhle malý tah, jenom přes ten vůz, přes ten vagon, nebo co to je? Je to vagon, že jo? Jo, je to vagon. Tak a ostatní to vezmou takhle okolo. Chceme být opatrný, protože co můžeme čekat? Můžeme čekat sektoidy, můžeme čekat drony, můžeme čekat tinmeny a můžeme čekat floatery. Takže to není žádná sranda potom. Ono, když člověk bojuje s pěti tinmenama a ještě do toho objeví tři floatery, tak může začít utíkat, protože jeho šance nebudou zrovna dobrý. Napravo slyším sektoidy. OK, dobře, partička čtyř sektoidů. A utíkají, hraju to defenzivně, tak já se jenom vytáhnu čtyři modrý zátky. Tak. Udělám si malinký takový organizační pořádek na stole. A teďka. Zaběhli teda za ten vagon tady vzadu, za tu cisternu, nebo co to je. My nejsme v nejhorší pozici. Bambi flankovat nemůžou, protože kolem tohle vagonu neprojdou. Takže Bambi je v pohodě s tím, že chceme vás teda naskládat tak, abyste mohli hlídkovat. Čili taky vepředu chci Balroga. Asi vás prostě jenom naskládáme takhle, že jo, co jinýho teďka dělat. A? Přes Squadside jedno z nich vidíme. Díky tomu skeneru, bohužel. Bohužel nemůžeme střílet. Ale jeden z nich je teda zalezlej za touhle bedničkou. Dobře, on se stejně nejspíš přesune příští tak, takže na tom moc nezáleží. Každopádně říkám, ostatní budou hlídkovat teďka. OK, mine merch, dobře. Tak, tenhle chlápek na sebe přitáhne nějaký hlídky. Škoda, to nevadí, ale... No, jenom jednu hlídku, no. To bylo štěstí, že minul, protože ten voják byl jenom v polovičáku. A Bambi střílí, tak ukáže se nováček? Neukáže. Bambi. Ale nezačínáš moc dobře, i když ono jako ty hlídky, říkám, oni mají 30% postih na míření, takže jako... Dobrý, dobrá práce. Roštěp mysli selhal. A slyším nalevo další partu sektoidů, takže doufám, že je neaktivujeme. Musíme opatrně teďka. Každopádně, Balrog. Ne, Balrog ne, kulomečík. Ty. No, žádný šance nejsou moc dobrý. Ty nemáš holotargeting, ty seš teprve první level, což znamená... Máš ale potlačení. Raketa je rozhodně možnost. Což by znamenalo, Tomasák by tam poslal raketu. A to by zničilo i nějaký to krytí vepředu. Potom, Zelí má granáty, může granátovat? Může granátovat toho zatím Meldem, jelikož to je APčkový granát, tak nezničí Meld. To by mu ubralo tak, dejme tomu, 3-4 body zdraví, to znamená, že by ho to dostalo na 4 zbývající. Přibližně.
Darius může flashovat, kdyby náhodou něco. A Bambi se může přisunout. Jeden z nich je na hlídce, ale ten Bambi je nevidí, takže tam nic jako nehrozí. Takže Bambi se začne pomalu přisouvat. A flashoval by teda nejspíš Bambi. I když Bambi může flashovat tu partu vzadu. Takže Tomasák by střílel raketu. Zelí by granátoval toho meldnutýho, toho mergenutýho. A co by se dělo potom? Potom máme jedno volné potlačení. A Balrog může střílet dvakrát. Dvakrát 53. To by znamenalo, možná místo rakety by střílel nejdřív Balrog a podle toho, jestli by zabil tohle sektoida, tak by raketoval nebo neraketoval Tomasák. Pokud by ho Balrog zabil, můžeme Bambem flashovat tohohle šmejda vzadu. To znamená, že Zelí by potom granátoval toho zatím Meldem. A Reky by ho potlačoval. Nejspíš. Protože by nebyl flashnutý. Jo, to zní dobře, hele, takže Balrogu, střílej. Dobře. Super. Což znamená, že můžeš střílet ještě jednou na toho vzadu. Pěkný teda. Na to, že to bylo 38%, tak moc pěkný. Počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nemůže flankovat Bambi, dobrý, toho jsem se bál, fajn. Čili Bambi bude flashovat. Skvělý, takže tenhle sektor nic nezmůže, to znamená, Zelí teďka bude granátovat touto meldu. A Reky ho bude potlačovat. Moc pěkný teda, škoda, že měl ten Mind Merge, no, škoda, že má o to jedno políčko víc, jinak by ho to zabilo. A to jako, to by nebylo vůbec špatný. Čili Reky bude potlačovat, ale nejdřív si můžeme dovolit nějaký střely teda. Pěkný. Moc pěkný, dobře. Tak ten flashbang nakonec nebyl ani potřeba, no, co už. Jednotko, vy teda v poslední době jedete, koukám. To je jako... V poslední době se vám daří. To znamená, že zbývá jenom jeden, podle mýho počtu zátek. Utíká k tomu druhému meldu, dobře. ...26. Bambi se přiblíží. Pro případný flank to vypadá na velitele, protože má ten obarvený... Jo, je to velitel, protože má o jeden bodík zdraví víc, no. Ale náš jediný granátník je Zelí. To znamená, že toho chceme tady, protože příští tah, pokud ten sektojce nepohne moc daleko, on moc jako nemůže, protože tady už je roh mapy. A pokud se moc nebude hýbat, tak Zelí ho může zgranátovat. To znamená, že ho chceme držet ale na hlídce. To znamená, že Darius půjde sem a chceme na ní prostě dát co nejvíc hlídek, aby se prostě nepohnul. Tak, Balrog taky dopřeju. To samý Tomasák, i když odsaď asi už neuvidí, no ale jako ono neuvidí, no ale lepší pozice už tam hold nejsou. A kdo může, tak bude hlídkovat. Dobře, nebude se hejbat. OK, naštěstí mý Bambi je, fajn. Čili Zelí teďka může granátovat. Přesunej se ale sem, kdybychom náhodou objevili další skupinku. Tak a budeš granátovat. Kolik? Moc pěkný, hele, super, takže to by bylo. To znamená, teďka si můžete všichni nabít.
protože někteří z vás už mají teda dost málo. Škoda, no, to byla blbost, měl jsem ten melt sebrat blíž, ale, sebrat dřív, ale co už, to nevadí. Ale to znamená, že teďka máme chvilku klidu, takový ticho před bouří to bude. Ještě nikdo nebude mít nabito? Ne, všichni mají nabito, dobře. A ta partička sektoidů bude teda někde tady. Takže nejdřív tak jako přeskupíme tu jednotku. A potom se k ním pomalu začneme přibližovat. OK, co to je zač? Tři droni. Pokud budou jenom sami, pokud s nima nebude nic dalšího. Počkat, ještě musím najít třetí zátku. Pokud s nima nebude nic dalšího, tak by to neměl být problém. Oni sice dokážou sežrat spoustu zranění, spoustu damáže, ale zase sami o sobě tak nebezpeční nejsou, jo. A myslím, že máme dost volných tahů. Tak, to bohužel netrefilo, ale to nevadí. Zelí může granátovat. Jen do toho, tohle je dobrý granát, tohle je docela blízko u nich, takže to by mohlo napáchat velkou škodu. A taky, že napáchalo, skvělý. A myslím, že poslední dron už nebude žádný problém. I když Balrog zatím teda moc nepřesvědčuje. Dobře, to už je lepší. Není to ideální, je to lepší. Dario se v takový nehezký pozici, ale. Pojď za ten meld, hele. Ty máš jenom SMGčko, takže ty moc zranění napáchat nedokážeš, bohužel. No, to je ono. Já ho říkám, droni jsou strašně nebezpeční, pokud jsou... Ahoj, ahoj kamarádi, 400. Droni jsou strašně nebezpeční, pokud jsou zkombinovaný s nějakou jinou jednotkou, s nějakou jinou skupinkou. Protože, říkám, sežerou strašně moc zdraví, než chcípnou, a to je docela problém. Hlavně nespustit další skupinky do toho. No, jelikož se Tomasák už pohnul, tak má docela postihy na tu raketu. Ale furt to jako není příšerný, díky tomu, že má skoupa karabinu, tak jeho zvýšený míření je 85, myslím, že mu to zvyšovalo o 17. Jo, 10 ze skoupu a 7 z karabiny, no, o 17, takže i přesto, že se pohnul, tak jeho šance na zásah není příšerná, takže to rozhodně je možnost. Není to 100%, ale to není v XCOMu nikdy nic. ...35, 20, 35, OK, nějaký šance to jsou. My nemáme frag, že ne? Ne, my jsme si fragy nebrali, takže to krytím nemůžeme zničit. Ale Balrog může jít na lepší pozici? Nelíbí se mi, že už má jenom dvě dávky v tom zbraňometu. Čili si nabije. Nebude tenhle tak střílet. Dario, si tebe můžeme dostat do krytí. Jsou to polovičáky, no, ale tady jako nemáme moc na výběr. Ale máš solidní šance teda. Máš rozhodně solidní šance, kamaráde. A Zelí si půjde pro flank pomalu, ale jistě. S tím, že Reky zůstane kde je, protože jinak, kdyby se pohnul, tak nemůže používat kulomet tenhle tah. To znamená, Tomasák bude raketovat. A uvidíme, jak tohle dopadne. Lhal bych, kdybych řekl, že to nemohlo být mnohem lepší, no ale říkám, jako bylo to riziko, protože už se jeden ten tak pohnul, už jeden ten tak udělal, takže jeho šance na zásah s raketou byla značně snížená a bylo to znát teda. Takže tím pádem budeme potlačovat. To znamená, že jeden z nich to moc nezmůže, ale to je jako, furt tam jsou tři další. Fajn. Fajn, to znamená, že už tam jsou jenom dva další. Takže bojujeme tady se třema sektoidama, jeden z nich je potlačený. Chytrý tak na jeho straně, protože on nikoho nevidí, kromě jednoho člověka nikoho nevidí, takže se radši rozhodne tady posílit kamaráda. To znamená, tohle je problém. Tohle je pro nás problém. Dobře, bude používat psí útok a Bambi panikaří. Nesmí spanikařit nikdo jiný kvůli tomu.
A tohle je, kde začnou být seriózní problémy pro nás. Co to bude? Panika nebo Mindfray? Mindfray, dobře. Rozštěp mysli, OK. Tohle pro nás není dobrý. Protože panikaří Bombay, ale hlavně panikaří Balrog, který může střílet dvakrát. Což je docela jako velká nevýhoda. Budeme raketovat. OK, to už bylo lepší. To už bylo mnohem lepší. Musíme se zbavit toho velitele. To znamená, jeden volný flank máme tady. Ale Zelí mu nejspíš musí nejdřív ubrat. To znamená, Zelí se trošku přiblíží. Trošku dost. Tak, o Zelím nevěděj, protože ten po něho prostě neviděj. Tak a budeme granátovat. Hodně mu dej... Hodně... To je problém. To nestačí. To nestačí, čili asi ho budeme potlačovat a... Leda, že by Darius dal kritikál, ale problém je, že má karabinu, takže furt nevím, kolik by mu to tak mohlo ubrat. Jo, dopadne to, super, to jsem ani nečekal popravdě. Což samozřejmě je jenom pozitivní, že jo, to je jako... Tak, co bude dělat náš poslední kámoš? Bude střílet, jak to tak vypadá? Jo, bude střílet, ale míjí, OK. V poslední době se vám teda moc nedaří, hele. Mzácí. Darius nemá munici, takže zaleze do krytí, aby ho ten sektoid nemohl flanknout odsaď a nabije si. S tím, že se začneme přibližovat. Reky půjde sem, s tím, že příští tah na toho sektoida může používat kulomet. Balrog je v dobrý pozici, tam ho flanknout nemůžou, takže může střílet. Nejsou to velké šance, ale stejně bych nechtěl s Balrogem tenhle tak dělat nic jiného. A Bombay... Bombay už nemá flashbang, čili... Začni se taky přibližovat. A příští tak se nejspíš nabiješ. S tím, že Tomasák už je bez raket, takže se přiblíží blíž, ale potřepne si, protože je jenom v polovičáku. A Zelí udělá to samý, si myslím. No, 26 za to nestojí. Sektoid bude utíkat, dobře. Furt ho ale vidíme. A... To není dobrý, protože on když bude na vyvýšený... Jo, dobrý. Jsem chtěl říct, že když bude na vyvýšený pozici, tak bude mít zvýšený šance na zásah, ale... Ale ona z vyvýšený pozici nebude. To znamená, Darius je scout, takže to půjde omrknout. Tři další. OK, jsou to ale jenom naštěstí sektoidi. Každopádně tohle šmejda máme ve flanku, takže mu značně ubereme. A začneme se teda přibližovat na tu druhou stranu. Přesouvat se na tu druhou stranu. Bombay ho dorazí. Radši bych byl, kdyby Bombay nabíjel, no, ale co nám zbývá? Hold, jako tohle o sektoida míň a objevili jsme další skupinku, takže tohle rozhodně potřebujeme teďka. Tohle je to na té mapě, no. Ona se zdá, že má spoustu plného krytí, problém je, že... Zas tak moc, co tady není. Většina z toho jsou polovičáky, protože u těch vagónů jsou často takovýhle ty barely a tak. A ty barely nejsou ani zas tak moc dobrý krytí, protože se dají strašně snadno zničit. Takže nejsou zas tak použitelný, když se to možná na první pohled zdá. OK, dobře. To je velitel. A tenhle má mind merge, dobře. Ten bude... To vypadá na psi útok, jo. Bombay zase panikaří, to znamená, že někdo možná panikaří kolem něj. Dobrý, naštěstí nikdo. Naštěstí už nikdo nepanikaří. Fajn, to je hodně dobře pro nás, protože další paniku teďka už fakt nepotřebujeme. Darius má 53 na toho vzadu. Zároveň má ale flashbang a může flashovat toho velitele. Jsou tři, dobře. To znamená, Bombay nic. Reky nikoho nevidí. Může se ale přisunout blíž a bude vidět příští tah. Fajn. To znamená, Balrog může z téhle pozice střílet dvakrát. Balrog je v plném krytí, takže
Není důvod, proč ne? Dobře. To je úžasný. Jako, nikdy ve svém životě jsem nízký šance takhle strašně netrefoval. Je to rozhodně příjemná změna, čili jeden sektoid pryč. A znamená to, že Tomasák se přesune za ty barely, ale musíme si dávat pozor, protože říkám, ty barely jsou strašně lehce zničitelný. Pěkný? No! No! Zas tak moc pěkný ne, no, ale ty máš SMGčko, že jo? Ne, karabinu. Tak to se divím, že jsi mu dal tak strašně málo teda. To jako je až překvapující. A Darius bohužel míjí, no. Ten by se mohl přiblížit, protože strašná část naší jednotky na něj ani nevidí. Ty by ses přibližovat na druhou stranu nemusel, hele. Naštěstí míjíš, OK. Bambi bude ještě jeden tak spankařenej. Flank máme nebo nemáme? Flank máme. Ale museli bychom se nejdřív zbavit toho šmejda vzadu. 40, no jo, problém je, že jako on je na hlídce. A Balrog je zase bez munice, takže bude jednou střílet. Nevadí, jako bylo to 18%, ale říkám, proč to neskusit, že jo? Bude jednou střílet a bude jednou nabíjet. Darius. Bude nabíjet. Co jsem nechtěl udělat, což jsem se překliknul. Ale to nevadí. Reky najednou nikoho nevidí, což je zatracený podvod. A Tomasák bude střílet. Dobře. Ten vepředu je na hlídce, to znamená, že nemůžeme dělat žádný blbosti teďka. Jsem nechtěl přebít tady, to je chyba, no. Ale co už. Tady se ta hlídka spustí, takže Zelí nemůže momentálně moc dělat. Ale může se přesunout sem. A můžu ho držet na místě. Tak, to bude střelba. Potlačení, OK. Zajímavý. OU! Zase budu znít strašně hnusně, ale byl to nováček naštěstí. Takže to ještě není konec světa pro nás. Tady máme flank. Tomasák měl tady flank, ale bohužel spanikařil. My se potřebujeme zbavit toho šmejda vzadu, nebo aspoň ho nějak strašně znevýhodnit flashbangem. Problém je, že jako jak teďka. Tohle šmejda můžeme lehce dorazit. To není problém. Problém je ten grázel vzadu, no. Když se Darius přisune sem, může flashovat? Může. Dobře, to by znamenalo. To by znamenalo co? To by znamenalo, že Balrog může jít na lepší pozici, kde uvidí oba. Ne, uvidí furt jenom jednoho, takže je změna, takže Balrog půjde ještě sem. Kde uvidí oba. Darius bude flashovat. Počkat, nechte mě o tom popřemýšlet chvilku teďka. Darius bude střílet, protože 81 je solidní, a pokud netrefí, tak ho bude Zelí držet na hlídce. Pokud trefí a zabije, Zelí se začne přisouvat a půjde si pro flank. Naštěstí máme záložní plán. Oh, ale ten má steadfast, to nevadí, takže nemůže spanikařit. Jenom bude dlouho mimo, no. Zase, opět. Nebude to poprvé, nebude to naposledy. Takže Balroga máme teďka na lepší pozici, což znamená, že Balrog bude střílet. Bude střílet na to vzadu. Jsou to malé šance, ale já nepotřebuji, aby střílel na to vepředu. Já potřebuju, aby teďka Darius flashoval to vzadu a zrušil mu Overwatch. Protože flashbangy rušejí hlídky, takže zruš mu Overwatch. Tak, Overwatch je pryč.
Zároveň příští tak nic nezmůže, to znamená, že si teďka můžeme dovolit nějaký ten flank tady. Tak, to by byl sektoj dole. A zbývá poslední. Zároveň taky je flashnutý a zároveň ho můžeme ještě potlačit. Takže ten jako, ten fakt je úplně mimo tenhle tak. Ten nic nezmůže. Doufám teda. Já říkám, že nic nezmůže, ale jako furt tam ta 1% šance bude, jo, takže... Takže to není žádná sranda. Máme flank, takže... Darius poběží dopředu a zruší mu hlídku. Kurva. Tak s tím, že jsem hlídka. OK, dobře. Ta hlídka měla 10% šance na zásah. Kurva, zasranej XCOM. Promiň, Dariusi, tohle rozhodně nebylo v plánu. To není dobrý, to znamená... to znamená, že jsme bez skauta. To znamená, že jsme bez skauta. Máme ještě Grand Chiefa, problém je, že ten není ani zdaleka na takový úrovni. Ten má snad, myslím, jenom jedničku, pokud se nepletu, to není dobrý. To není dobrý. Na kolikáce byl Darius? Na trojce, to je velká ztráta tohle. To je velká ztráta. Dvojka, no. Jako mrzí mě to, protože jsme ztratili dobrýho vojáka, že jo? To je třetí úroveň, to není žádná sranda. Ale co se dá hol dělat? Ze Zelio se stává čtyřka. Ranger, primární zbraně plus jedna ke zranění. Všechny podpůrné granáty mají plus jedno použití, takže je můžeme použít dvakrát. A oprava. Plus dvě použití kobloukometu. A taky může opravovat robotické jednotky. Drony. Pokud nějakýho zajmeme. Dvojnásobný použití kouřových granátů, tam jako není o čem váhat. Čekat. Smoke and mirrors, tak. Z tebe, Balrogu, se stává trojka, čili nejdřív ti tady změníme tohle. Pravíme ti nejdřív to jméno, tak. A to znamená opportunist, to znamená, že nemáš postihy při Overwatchi. Tomasák, dvojka, dobře, začínáme si levelovat i raketomečíka, to není vůbec špatný. Chci Heat Warheads, protože to znamená, že jeho rakety budou dávat víc zranění kyberdiskům. A kyberdisk, pokud se k němu vůbec dostaneme v téhle kampani, tak bude docela problém. A tohle se o ten problém malinko postará, tak. Reky je dvojka, to znamená... Zkusíme na něm flash. Ale nevím, no. Nevím, jestli to je správný rozhodnutí. S tím, že Grand Chief... Je taky na levelu na dvojce. Aha, on je na dvojce, já jsem mu nepřidělil ten, jo. Nepřidělil perk, holotargeting. Ne, počkat, to jsem značil jinde, to jsem značil... jo, to jsem značil tady, ale... Takhle. No, tak jsme měli dvě ztráty, no. Jednu docela vážnou teda. Ale co se dá ho dělat? Každopádně, co chceme postavit? Chceme to tady vykopat nejdřív. A potom budeme chtít postavit asi další generátor. Další generátor nebo slévárnu, uvidíme. Co se týče výzkumu, experimentální válečnictví za 3 dny, dobře. A vy chcete fragmenty, dobře, těch máme docela dost, takže to si můžeme dovolit. Koupit nic nechceme, takže budeme skenovat. Tak, tady požadavek, nechci. Tady je experimentální válečnictví, OK, nemůžeme, protože máme nedostupný letouny.
ale máme přistál UFO. To bude vtipný, no. Každopádně, hele, všechno tohle udělám až v příští epizodě, protože já jsem strašně unavený. Myslím si, že jsem tuhle epizodu neměl ani nahrávat. Myslím si, že to částečně může tady za smrt Dariuse, ale co už. Říkám, já už skoro nevidím na obrazovku, takže o tohle se postarám až příště, jo. Mějte se zatím hezky. Čau, čau.